Je před námi tedy druhé oddělení dostihu poníků po Neligi Akras bezpečnostní agentura. Jsou to poníci do 140 cm kohoutkové výšky a v tomto oddělení uvidíme pětici startujících. Sedmičku má Kacinali ze stáje Cikáda s Terezou Packovou. Číslo 8 nese Šaman ze stáje doktorky Evy Něslaníkové, sedle Nela Něslaníková. Číslo 9 má Cindara také ze stáje doktorky Evy Něslaníkové, sedle je Magdalena Bílková. S číslem 10 je to Pizzy ze stáje Růženky Steknik s Karolínou Fakovou a číslo 11 má Dark Orion Chocolate z jezdeckého klubu Golden River Mlýnek a v sedle Valentína Vašíčková. Trojice poníků, vlastně čtveřice, už je na startovním místě. Ještě čekáme na příchod Dark Orion Chocolate startovního čísla 11 a pak už bude moci být druhé oddělení dostihu poníků po Neligi Akras bezpečnostní agentura odstartováno. Sonja Franková už umístuje podniky za startovací kůmu na metě 400 metrů před cílem. Je to tedy cílová rovinka, která čeká na pětici aktérů toho druhého oddělení. Poneligi Akras bezpečnostní agentura. V tomto okamžiku bylo druhé oddělení odstartováno. Ostrý start tam měl Dark Orion Chocolate, ale spolu s ním jsou tam vpředu také Kacinali a z vnějšku se snaží zaútočit Šaman, za ním potom Cindera a daleko vzadu Pizzy. Je to Dark Orion Chocolate se startovním číslem 11, kterého tedy pronásleduje Šaman, ale Dark Orion Chocolate od startu na špici dostihu a vypadá to, že udrží vítězství až do cíle. Dark Orion Chocolate první, na druhém místě Šaman, na třetím potom Kacinali, na čtvrtém místě Cindera a pátá příčka, tak tady byl pát jezdkyně Karolíny Fakové ze sedla Pizzy. Pátá příčka zůstane sice neobsazená, ale určitě i Karolínu uvidíme a budete jí moci na ceremoniálním na dekorování v ceremoniálním prostoru pozbudit potleskem. Máme za sebou druhé oddělení dostihu poníku s vítězem z číslo 11 Dark Orion Chocolate z jezdeckého klubu Golden River Mlýnek s Valentínou Vašičkovou v sedle